malé produkty fungují mnohem rychleji. Mě to pro nás sleduje. Páni, co jsme srodila za misku granulí. Tam je něco ekologického účelného. Přestávka v pracovním procesu. Takže se přerušíme vysílání. Tady se píše plně ekologický, biologický, úsporný. Ano. To, jak to funguje? Předmět určený k recyklaci. No a tě jsi chtěl pomoct.
Não é nada. Não vale, tá assim, ó, visto ou não? Olha o bravo do Enzamesco Granulli. Jo, to je jako hotovo. No a ještě mi to přihrá, abych dal něco novýho, no proč ne? Tak moment. Ano, po chvilce se vracíme na recyklační středisko. Jak vidíte? Páni. Ano. Zde recyklační mašina. Monty. Zřejmě ještě nějaké nedodělky. Nebudu rušit. Nenechte se rušit. Opravuju. Čistá práce. Uno perfecto. Konečná kontrola. Ještě ne. Zorná ukázka, že i v leže se dá pracovat. Český ležící, makající. Zde by se dalo zpravodajství nové recyklační mašiny, bychom mohli ukončit. Já už jeho. Já jsem si tam pepř, já jsem si tam pílu arogána, já jsem si tam česnek a chutná paní většině. Ale dám, že nevím, že to je. Teda taková výkonnost. Už je ukončena recyklace.
sejry tebe nějaký jsem koupila dvoje. Dej tady, dej na hromádku. Pane hromádku. Dej na hromádku. Tak. To už stačí, dáme jinou flaštičku.